pokud dobře počítám, tak tohle by měl být poslední zápas, pokud vyhraju. Docela prohrává, ale obcházet štítu, to se mi nelíbí. Doufám, že tu vlastnost nebude využívat. Uvidíme, jakou má taktiku. 3 many. To je dobrý. Žroutisko do začátku, to je taky dobrý. Tohle se nebojím. Štít a poison. Toho se taky nebojím, ten je spíš na obranu. Druhý štít, takže vyložím žroutisko. Ukrást bych mohl něco, ale nic nemá, pojznout bych je mohl, ale to je zbytečný. No. Žrout si nezažere, protože oni jsou moc silný. Takže lízač karet. Štít můžu vyložit tenhle ten, to mi neublíží. Naopak mě to ušetří o 3 damage. Mana. Takže na tohle nemám, jdeme dál. Už na to mám. Ježiši Maria. Tak to jsem teda nečekal, ale já ho sežeru. Já ho sežeru, že na to nezapomene. Tak. Co tam mám dál, manu? Už je zase klid. Už je to zase v pohodě. Já bych ji mohl pojznout. To by mi pomohlo, pak bych ji mohl požrat. A radši ne. Nebo jo. On pak vytáhne něco složitějšího, nebezpečnějšího. A radši ne. Třeba tohle, ale to můžu sežrat hned, to má málo HPček. Myslím, že tenhle střílecí nástroj to vyřeší. Sežeru, nikdo mi nebude obcházet štíty, i když je to takovýhle lamácký štít. Máma je zase, musím zase v té otázce, jestli je pojznout nebo nepojznout. Teď by měli 6. A ne, on je blbej, on něco vyloží. Já mu to sežeru a pak už budu mít 8 a můžu je sežrat taky. On nic nevyložil. No nic, tohle mě bude healit za 1. A tady mám vlastně tohleto. Střelíme si a sežereme. Tak, co mám dál v ruce? Nebo v balíku, ze kterého si lížu. Heal. Nechci. Jdem dál. Zase v obcházení štítu. To ne. To skončí v mém chřtánu. Co mám dál? Manu. A střelím si do tohohle. Ať mu to rychleji ubejvá. No, 25 kol. Už přemýšlím Přemýšlím o tom, jak ho zabiju. Zase tady ty podvody na mě zkouší. Ale tentokrát jsem připravený. Sežeru tohodle a tohle. Já jsem to podělal! Vždyť jsem viděl, že to svítí jasně. Jaký podvod. Ale mně to nevadí, protože já použiju pandemonium a zmasilo ho to taky. Tak, co tam mám dál? Heal. Nebudu se tady s tím crcat. Vylečím se na max. Tady to po jedničce léčí. Když to musím pořešit všechno ručně. On si nedá pokoj. Furt bude chodit mimo štít. On neví, že je tady zákon. Jdeš mimo štít, sežeru tě. Nepoučí se prostě. Tak, tady s tím se takhle začnu healovat. Tady do toho si zase střelím cvičně. A jo, můžu lízat furt dál, mám hodně. 37 karet, on jenom 23. Takže se nemusím omezovat. Tak.
zkouší všechno možné. Ještě by mohl dát overdrive. To rádi dávají těmhle těm příšerákům. Ale já si s tím poradím. Aha. Ještě mám malou hubu na něj. Dobře, tak příště. Tak použiju tenhle ten heal za 14. A co mám dál? Zase heal. Tak ho použiju znova. A jedeme. Hodil by se mi třeba ten kostěný štít, protože má málo příšer. Takže zase takhle, tentokrát už ho sežeru. Tak, kostěný štít, no jo, ono to začíná hrát tak, jak chci já. Konečně spravedlnost. No co to je tohle, to už si zkoušel. Viděl jsi, že to nemělo žádný efekt, ne? Takže takhle. Furt mám malou hubu. Takže zase příště. Tak. Holítko. To nepotřebuju. Asi tady takhle picnu. Sežeru. A tak mám plno. Tak to zahodím, no a nebudu nic dělat jinýho. To on fakt zkouší všechno. Co já s ním? Buď vyložím tohle a příští kolo mu to zruším. Nebo mu to teď ukradnu a pak nebudu ale moc už střílet. Nevadí. Mám dost štít. A dost velkou hubu, takže já mu to klidně nějak ukradnu. Co tam máme dál? Vraceč do ruky, to zahodím asi. To nebudu teďka potřebovat. Tak, beru mu za 15, to je dobrý. Heal do maxima. Nepotřebuju, ale použiju to, abych se zbavil nějaký karty, abych si mohl takhle lítnout. Mana. Tak ještě jednu. Kopírák. Hele, kopírák ještě nemám. Tak jdem dál. Marný. Sežrat. Ukrást. Jo. On už mě ničím nemůže překvapit. Co tam má? No to samý, takže to vyložím znovu, abych měl prázdno. A co tam mám já? Štít. Takže zahodím poison, vypadá, že ho nebudu potřebovat, a dál mám manu. Tak, on teďka vyloží tenhle humus. Jo. No, mana. Co má on? Zkombinuje všechny jeho příšery do jedné. A dá jim v obcházení štítu. Jenže on žádný příšery nemá. Mně je to taky na nic, takže já vyložím tady ten ničič, ať mám prázdno. Ať mám místo tady na manu a ještě na ničení. Tak mu to zničím ještě dřív. Mana. Zničíme si jen tak něco. Koukneme se na jeho kartu. Mana. Na moji kartu. Kopírák. A ještě jednou na moji kartu. Mana. On ještě nechcípne. 9. Tohle dělá kolik? Za 5. To je 14. Takže chcípne. Takže já se tady healnu, abych dal nějaký penízky. Tohle můžu použít, to se nic nestane. Ne. To by mi zničilo tady toho žrouta. Což by mi nevadilo. Takže já to udělám. Tak. A je z toho žrout. Teda, není z toho žrout. Tak. Ještě žije. A že bych to... Buď jsem to špatně spočítal, anebo má jiný útok. Což ale vůbec nevadí. Protože... Chcípne teď. Teď nějak si vyložím a ještě jednou se tady změním.
kdyby to nestačilo a ještě zničím manu. A mohl bych vyložit pár štítů, aby byla sranda ještě se enchantnout na závěr. Tak. A je to. Ještě by to chtěl nějakou kartičku? Nic. Tak teď. Jo, aspoň tak. No. Takže to vypadá na zelenýho. Ne jo, tak ještě. Sakra. Musím začarovat. A zelený. Jo. Čarování pomohlo.